No, protože já jsem zděšená z toho, jak to, co by ještě před pár lety bylo naprosto šílený, kdyby to kdokoliv vyslovil, tak najednou se stává normou, že mluvíme o válce, jako by to byl běžný chleba, jako by to nebylo to nejhorší, co vůbec na světě existuje. No, pro mě je právě ta novela branného zákona je šokující, protože za prvé jí ta vláda tak hodila jako do prostoru bez diskuse, aniž se v té společnosti někdo bavil o tom, proč je to nutné, zda je to nutné, co se tím sleduje. A za druhé, že tam mají taky ženy. To je další posun, o kterém se nikdo nikdy nebavil. Proč ženy mají povinně rukovat? Když se uvádí, že jsme dneska rovnoprávné, tak zaprvé nejsme v ničem, ale možná, že v tom, aby šli do války, to by teda mohli se stát. To je samozřejmě vždycky dobrý argument, že jsme členy NATO a že se teda vlastně nedá nic dělat. Tak zaprvé, jestliže jsme členy NATO, pak jsme rovnocenou součástí a má tam zaznít náš hlas. A za druhé je otázka, jestli je NATO ještě obranná organizace, do které jsme chtěli vstoupit a jsme rádi, že v ní jsme, nebo zda NATO také už se nestává nástrojem nějakých mocenských zájmů. Já vždycky uvádím to naše rozdělení republiky, protože když Slováci chtěli být samostatní, taky jsme tam neposlali tanky. A prostě většina, taky menšina nechtěla, ale většina chtěla být samostatná, tak jsme se prostě rozdělili v dobrým a dneska máme dobré vztahy. Já, jak jsem řekla, v tom virtuálním světě my nepoznáme pravdu. A samozřejmě, že my máme s Ruskem zkušenost ne příliš dobrou, takže uvěřit tomu, že agresorem Rusko, je samozřejmě na snadě. Tuto chvíli se mi zdá, že by Putin byl šílenec, kdyby chtěl proti sobě poštvat NATO a celý svět a jít do války, protože tím samozřejmě Rusko nebude prosperovat, ale bude ztrácet. Vidím viny obě strany, jakkoliv si myslím, že Rusko je spíše v obraně, v pozici těch, kteří se bránějí. Ale nemyslím si, kdyby vzrostla jejich moc, že by třeba ty choutky neměly. To si rozhodně nemyslím, že tam je prostě jedna strana zlá a druhá dobrá. Ty mocenský zájmy jsou všude. Tak ta otázka, co jsou svobodné informace, tu byla vždycky, protože každá moc si vždycky vybírala ty informace, které chce, aby zazněly. A bohužel média většinou bývají služebná, tak to prostě je, kdo je platí, tak ten rozhoduje. Já si myslím, že to je hrozně důležitý umět si to sám v sobě přebrat, za druhý mít odvahu, když k něčemu dojdou, tak to aspoň říct. A za třetí prostě stále hlídat ty principy solidarity a sounáležitosti s druhejma a nenechat se strhnout vášní, že ten druhý člověk je prostě nepřítel, který se musí zbavit života. To prostě je to nejhorší. Jakmile se zvednou tyhle vášně, tak je vlastně konec civilizací.